Tvůj nejhorší sex? Strašná taková chemie, úplně brutální chemie tam byla mezi námi. Kde jsi to našla? Smutý z pekla a Aneta Kratochvílová. Je tady další díl Smutý z pekla a dnešním hostem je Kerry Kirsten. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, zdravím všechny. V rychlosti si řekneme princip, který tady je přichystaný na tebe. Mám tady pro tebe několik otázek a tvým úkolem je buď zodpovědět otázku, anebo dostaneš tady dobrou ingredienci a na konci tě čeká vysněný smutý. Důležitý je říct, že ty jsi, je to tady historicky úplně poprvý, kdy jsi vyměnila vodu jako základní ingredienci za Red Bull. Že to je lepší. Tak... Protože voda je to nejhorší, co jsi mi tady z toho všeho naservírovala. Tak jdeme na první otázku. Kdo si myslíš, že je atraktivnější? Ty a nebo tvoje ségra? No zase těžko porovnává, protože jsme každá úplně jiný typ. Ta otázka by byla dobrá, kdyby jsme byli dvojčata. A to by bylo blbý. To je pravda. Já jsem sama svůj typ. A myslím si, že i ona je sama svůj typ víc. Takže ona by si myslím, že řekla sebe a já si myslím, že bych řekla sama sebe, nebo já bych řekla sama sebe, protože každá se stylujeme do toho, co se nám líbí víc a přizpůsobujeme se tomu, jak chceme vypadat, nebo co je náš jakoby ideál krásy, že jo? A myslím si, že jsme holky a chceme být jako v obě hezký, takže tak jako já bych řekla sebe, tak i ona by řekla sebe. No tak dobře. Tak bych to uzavřela. No tak dobře. Tak jo. Tak, teď si vem do ruky telefon a ukáž posledních 10 smazaných fotek. Smazaných fotek? Můžeš si samozřejmě promyslet, prvně se mrknu. Smazaných fotek, ježiš. No to nejsou ani moje fotky, ale jsou to screeny, výpisy a právnické záležitosti. Já totiž řeším žalobu teďka jednu. Ježišmarja. Já podávám, takže tam mám jakoby dost osobní věci a to asi úplně nemůžu jakoby... ukazovat na kameru, takže... Takže musíme ale... Takže, no, sakra, kdybych to věděla, tak si to promažu. Tak dobře, tak hele, takhle, máš Red Bull jako základ, za mě už je úplně jedno, co tam přihodíme, ale tak tam dáme, to je rybí omáčku, tamhle to tmavý? Ne, to je sojovka. Tak sojovku vidíš, dáme sojovku. Aspoň... Já, hrozně dobrá sojovka. A s Red Bullem... Já mám hrozně ráda slano-sladký kombinace. Třeba když si dám svíčkovou a dojdou brusinky, tak si do toho klidně dám jahodovou marmeládu. Ale to já taky myslím. A nebo si kolikrát v restauraci objednám hlavní jídlo zároveň s desertem, protože to potřebuju prostě střídat slaný, sladký. Kolik lidí máš aktuálně, nebo jestli máš, v blokaci na Instagramu? Tyjo, strašně moc. Hrozně moc. Já jsem si nikdy nějak zvlášť neblokovala lidi, ale v posledních... pár měsících jsem jich blokovala strašně moc kvůli mýmu novému vztahu, kvůli nevhodným komentářům prostě od lidí. Mm-hmm. A říkala jsem si, co já budu tolerovat to, aby mě někdo takhle urážil za něco, co je moje věc, čím jako nikomu neubližuju a nikomu do ničeho nic není. A byly to fakt jako nevhodné a nemístné poznámky, takže jsem si prostě ty lidi blokovala docela často na běžícím páse, takže... Takže to asi nemá ani smysl možná počítat. Jak nemá, mysl... protože tam je strašně moc lidí, strašně. No tak dobře, ale to jako odpověď stačí. Víš co, je to moje sociální síť, tak co já tam budu jako tolerovat lidi, který tam jako nechci, nebo který, víš co, no, mě třeba ani nesledovali, jenom mě přišli nadávat nebo urážet za něco, o čem nic nevěděli. Tak přišli si ulevit zbytečně. Jo, asi. Tak dobře, tak no vidíš, tak další otázka, ta se týká rovnou, ty jsi zmínila svůj vztah, tak jak jste se poznali se současným přítelem, je další otázka. Jak jsme se poznali? No, to jsem zatím úplně nikdy neříkala, ale je to docela dlouhá story, mám to zkrátit? Můžeš to zkusit, nějakou kratší verzi, jestli to půjde. Kratší verzi? No, oficiálně jsme se jako poznali fyzicky, ale co tomu trošku předcházelo, byly sociální sítě, kdy já jsem scrollovala TikTok a najednou mi tam vyskočilo takový moc pěkný video. Moc pěkný. A já jsem tak na něj koukala. Asi 70krát jsem ho viděla. A pak jsem si všimla, že je tam český nápis. A říkám, tyjo, ten kluk je z Česka, jo. Tak jsem se tak jako proklikla na jeho Instagram a on měl soukromý Instagram, takže jsem poslala žádost. A jak jsem poslala žádost, tak mě už se neukáže, že by mi někdo jako potvrdil žádost nebo tak.
prostě už se ti to pak jako ukáže, až když vidíš, že ten člověk něco přidal. Jo. A první, co od té doby přidal, co jsem si vzpomněla, že ho teda sleduju, bylo stories a on není z Prahy. Takže on byl v Praze a vyfotil jako Václavák a napsal tam jako, jestli někdo srazí nebo něco takovýhleho. A víš, co bylo fucking psycho? Že já jsem stála na Václaváku. V tu chvíli, kdy to vyfotil a přidal. A já říkám, to je osud. To je prostě osud. No, takže jsem to držela otevřený. Mm-hmm. A jak to držíš otevřený, tak vlastně ti tam, abys to udržela otevřený, tak ti tam vyjede těch 6 emoji, mm-hmm. že jo? No a jak jsem to držela s těma větejma emoji, tak úplně dolů, prostě u palce, když držíš telefon, máš ten vohníček, že jo? A teď já jsem přemýšlela, já jsem si říkala, mám napsat, nemám napsat, já jsem jako nikdy se nebyla zvyklá, že bych jako já někomu psala nebo něco takového, ale vzpomněla jsem si na ty TikToky a tak jsem jako, jak jsem se zamyslela, tak jsem zmáčkla ten prst a odesla se ten vohníček. A teď já, ježiš, odesla, a já jsem se ještě nerozhodla. A já jsem vletěla do toho chatu, že dám unsend, protože jsem úplně spanikařila a v tom zobrazeno. A v tom zpráva, jestli se teda nechci sejít. A já, no, tak jo. Tak já jdu. Tak si popošla. No, a tak jsme se poznali. Ty blau, tak byli jsme spolu venku 6 hodin. My jsme se předtím nikdy neviděli. A člověk by i řekl, že když takhle někoho poznáš, že si třeba nebudeš mít úplně co říct, že nevíš, co si s tím člověkem máš povídat. My jsme byli 6 hodin venku a nemohli jsme se absolutně odloučit. Mm-hmm. A úplně prostě, já jsem se třeba druhý den probudila a já jsem byla úplně jako mimo. Já jsem byla úplně... Já nevím, jak to ani popsat, jo. Mně se v životě tohleto nestalo, ale já jsem nebyla schopná fungovat, nebyla jsem schopná nic dělat a měla jsem plnou hlavu jeho auta. Jsem si říkala, doufám, že mi napíše. A celý den jsem prostě čekala na to, až mi napíše a furt jsem si říkala, jako, co se mnou je, teď já jsem úplně nepoužitelná. Jako. No, takže to bylo jako, a bylo to hrozně jako oboustranný a strašná taková chemie, úplně brutální chemie tam byla mezi námi. Takže jsem říkala, tohle není normální, tohle prostě... Dlouho jsem si říkala, že vlastně nevím, jestli jsem ještě na to úplně jako ready v té fázi, kdy jsem jako byla po rozchodu, jestli jsem jako schopná se vídat jako s někým novým a začínat jako teoreticky něco novýho, takže jsem se to snažila držet v takový nějaký kamarádský rovině, ale to nešlo. Ty, ale tak to je extrémní náhoda, že jste oba byli jako na stejném místě. No. To byl osud. Hustý. To byl osud prostě. Jako minimálně dobrá story, originální. No, tak asi jsem to moc neskrátila. Ale... to nevadí. Jako myslím, že to stálo za to. Jo. Tak u něj ještě zůstanem a otázka je, co tě na něm nejvíc rozčiluje? Jedna věc. Rozčiluje? Co mě rozčiluje? To se po tak krátký době ještě úplně nedá poznat. A ještě tam nic nevyskočilo. No, protože to je takový to, kdy máš ještě furt takový ty, já nevím, růžový brýle. A když se s tím člověkem úplně posedlej a vůbec nevnímáš, jako co by na něm bylo špatně, protože máš pocit, že ten člověk je pro tebe stvořený a že nemá chybu. Takže zatím jsem se ještě nedostala jako do té fáze, co by mě rozčilovalo. Tak je, jako je to možný, že nic. Je možný, že fakt nic. Ono to třeba časem přijde, ale ještě úplně jsem nad tím nepřemýšlela, ještě mě to napadá. A kdybych něco řekla, bych asi řekla nějakou kravinu. Mm-hmm. Tak jo, tak hele, můžu říct nic, což je jako... Zatím nic. To se tady ještě nestalo. Tak dobře, teď pojďme na další otázku. Odpalkovala jsi někdy arrogantně fanouška? Tak jako nutno specifikovat, co je fanoušek. Jestli člověk, co mě sleduje a měl na mě nějaký blbý narážky, anebo jestli to byl někdo, kdo mě měl rád. Jakoby pokud to byl člověk, který mě měl vyloženě rád a řekl mi něco hezkýho, tak jsem ho asi neodpalkovala, že jo? Ale pokud to byl nějaký jako prostě jenom sledující, který si do mě rejpnul, tak ano, odpalkovala. A pokud to byl hejter, tak ten šlo rovnou do bloku. Ale myslela jsem, víš, jako, že naživo, jestli se to někdy stalo. Naživo... jako maximálně odpálkoma, maximálně jsem se odmítla fotit, když to bylo třeba v nějaký nepříjemný, nevhodný situaci. Mm-hmm. To je jediný, co mě napadá, ale že bych jako hnusně odpálkovala, to ne, když se výjimečně, já se většinou fotím jako v 99%, ale
pokud jsem se někdy nevyfotila, tak jsem se slušně omluvila, že se to nehodí a že jako ne, že se omlouvám, že to prostě ne. Okay. Jindy třeba, nebo tak, no. Nebo jestli si někdo z mých fanoušků pamatuje, že bych ho hnusně odpálkovala, jsou tady komentáře. Já! Odsud pocud, ale žádný vymýšlení. Tak jo, pojďme teda na otázku, která tady je úplně po každý. A to je počet sexuálních partnerů. Další otázka. Seřaď podle inteligence. 3 lidi. Sefi Hrabáková. Kde jsi to našla? Kolik u tebe stojí jeden post na Instagramu? Tak otázka je, byla jsi někdy na Tinderu a šla přes na rande přes Tinder? Nikdy. Nikdy jsem a jsem moc ráda, že se na tohle ptáš, protože existuje spousta fake profilů na mý jméno lidi, co se prostě vydávají za mě a vytvářejí si profily na těchto těch seznamovacích aplikacích, ale já jsem to nikdy neměla ani stažený, nikdy jsem tam nebyla a nikdy jsem si tam s nikým nečitovala a nikdy jsem nešla ani skrze to na rande, takže díky za tuhle otázku. Ne, že by to bylo jako nějak špatný, to tím nechci říct, jenom prostě do té doby, než existovaly, tak jsem v 19 měla svůj první vztah, předtím tohle nějak jako úplně nebylo. To jsem měla svůj první vztah 19 a teď mám svůj druhý vztah, takže jsem ani neměla prostor vůbec něco takového jako začít dělat, jenom mě vadí, že jako mým jménem někdo někoho obepisuje, někdo někomu vypisuje a pak si lidi myslí, že si to fakt jako píšu já. No jasně, no. No takže... Tak ono je, jako mě by pak zajímalo, jestli to jako zůstane to psaní, nebo ten člověk si to domluví a pak tam přijde nějaký, já nevím, tak někdo pán. Si chce třeba jenom psát, že jo. A pak je nejhorší, že třeba mě se někdo ozve, jako na můj Instagram, navazuje na nějakou konverzaci, anebo si chce ověřit, že jsem to fakt já a já jenom zírám a říkám, já žádný Tinder nemám. Navíc jsem zadaná. Prostě předtím jsem byla 5 let zadaná, teď už jsem nějakou dobu zase zadaná a jakoby... No jasně, no. No tak jo, tak od Tinderu jdeme dál a další otázka je, jaký TikToker se podle tebe na sociálních sítích neprezentuje dobře? Neprezentuje dobře? Který se neprezentuje dobře? Víš, co nejhorší je, že já to nesleduju, když mi to vadí. Já prostě, když mi tam někdo vyskočí a je mi jo nepříjemnej, tak dám, nemám zájem, nebo si toho člověka třeba bloknu. Aby se mi tam jako neukazoval. Tak co říkali třeba lidi? Co ti odpovídali jiní lidi, co tady byli na tu otázku? Tak já si myslím, že klasika byla jako Shopaholic Adele, tak to bylo, ale takový, že to je... To o tom ne... To podle mě nemocná, jako spíš než cokoliv jiný. O tom není asi jako o čem diskutovat a... A tohle bylo jediný jméno, který padalo. Nebylo tady nic... Nic jinýho, jo. Pamatuju si, ještě někdo tady podle mě říkal jméno Jakubíra. To bylo takový jako jméno, který tady jednou padlo. Neříkal to Nikos náhodou. To si jsem jistá. On je na něj úplně vysazený. Ale jo, jako pravda je, že je takovej vadivej. Vadivej je dobrý slovo. Takovej jako... Dejme jeho. Dobře. Tak jo, teď to bude možná pro tebe těžká otázka, jestli jsi říkala, že vlastně jsi byla většinou ve vztahu, ale otázka je tvůj nejhorší sex, jestli bys si vzpomněla. No, asi ten první, že jo, je vždycky jako takovej. Ne, ale já jsem vyloženě nezažila, že by byl nějaký jako hrozný, že bych si řekla, ježiš, to bylo trapné. To bych musela mít asi víc zkušeností, že prostě to, ale tak ten první je takový, že člověk jako neví, do čeho jde, že neví, co má dělat. A nebo má pocit, že ví, ale vlastně pak se zpětně podívá, že pro mě jako svým způsobem jednodušší, že já jsem furt jako holka a že jako se můžu nechat víst někým, jo? Že pro mě to není takový to trapný. Myslím si, že v tomhle víc jsou chudáci kluci, že ty jsou ty, co to mají jako víst a když fakt nevědí, co mají jako dělat, tak je to asi mnohem horší než pro tu holku, ale... To je pravda. To je vlastně u kluku se to víc možná někdy projeví. Na začátku minimálně. Mě bylo 17 asi, takže už je to docela dlouhá doba. Už si to přesně nevybavím, ale z toho všeho bych asi zhodnotila, že to první bylo takový nejvíc nic moc. No, no tak jo, OK. Pojďme ještě k sociálním sítím. Máš na Instagramu nějaký fake účet, ze kterého sleduješ nějaké věci? Dobře. Tak, teď si vem. Vidět? Ne, já ti věřím. Vem si telefon do ruky a ukaž posledních, pokud budeš chtít, 10 zpráv s tvojí ségrou.
Jo, tak to úplně v pohodě, jsme řešili outfit na Fashion Week. 10. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Podle mě mi bude S, nebo mám vzít XS i S a jedno vrátím, ať mám jistotu, že mi něco bude. Vem XS. Co když to bude malý, ale to by bylo horší než velký. Tak vem XS i S, no. Yes, vzala jsem a přijde mi ve čtvrtek, tak pak pošlu a vyberem a zbytek vrátím. Dík za rady, snad to bude ok, tak to. Tak super. Ty klasická byla je holčičí konverzace. Myslíš, že tohle, spíš tohle, no tak já máš pravdu. A nemyslíš, že spíš to by to mělo být takhle? Klasika. Tak jo, ještě vlastně se vrátíme k té inteligenci. Kdo je podle tebe inteligentnější, ty anebo tvůj přítel? Tak to je podle mě ta samá otázka, jako to bylo s těma holkama, že jo. Nemůžu se srovnávat s někým, kdo je jedna, která mladší než já. A jednak jako nějakým způsobem jako studuju vysokou školu, on ještě ne, ač na ní půjde, tak já mu nemůžu jako srovnávat, když prostě je to, no. Je to jako těžký říct, no. V některých věcech mi jako paradoxně přijde, že má víc rozumu než já. Tak já si myslím, že často ten věk nemusí být úplně ukazatel, víš, není, tohodle. Není. Jako. A tímhle se mi jako ověřilo, že fakt ne, že prostě ne, že já bych byla nějaká jako hloupá, že bych se jako dokázala dát na jeho stejnou úroveň, ale přijde mi, že on má v některých věcech dost jako přidáno, já mám v některých věcech zase jako trošku ubráno, že já jsem byla vždycky taková víc jako dětinská, taková, ne že infantilní, ale prostě já jsem se zasekla v nějakých 19 letech od té doby, co jsem nastoupila na vejšku a mě se nezměnil život absolutně za tu dobu. Mě jediný, co se mění prostě číslo podle data narození, že jo, ale vůbec jako nevnímám na sobě nějaký jako rozdíl, vůbec nevnímám, že bych nějak stárla, vůbec nevnímám, že by pro mě prostě něco bylo jinak, že furt žiju takovej ten dětský život, kdy chodím do školy, studuju vejšku a to, že si dělám nějaký sociální sítě, je prostě nějaká jako zábava, i když je to práce, ale je to spíš taková zábava bokem. Takže mi přijde, že furt nežiju nějaký dospělý život a u něj mi naopak přijde, že on už jako žije takový trošku dospělý život, že prostě, jak má i hodně svaly, nevím, jestli jsi to viděla, tak i takovej ten životní styl toho sportovce je nastavený úplně jinak, že v tomhle by mě ještě mohl vychovávat on, jak já mám jíst a jak bych měla sportovat a jak bych měla cvičit a co bych se sebou měla dělat, abych se vlastně cítila dobře. Kolikrát jsou prostě situace, kdy ještě on uklidňuje mě a on utěšuje mě. A já si říkám, kde pobral tolik rozumu, že mě umí jako utěšit a říct mi fakt jako pádný argumenty nebo věci, které jako naprosto dávají smysl. Jasně. Který jako podvědomně víš, že tak jsou, ale vlastně by tě nenapadlo je nikdy nějak jako formulovat nebo specifikovat. A kolikrát ty situace jsou jako fakt vtipný, že bych prostě řekla, víš co, já dám jeho, protože mně prostě přijde, že má na svůj věk hrozně přidáno a že já jsem prostě v jeho věku nebyla prostě mentálně tak daleko, jako je on. Mm-hmm. No tak jo, jako za mě to řekla hezky, takže jako souhlasím. Já si myslím, že ten věk je, to je prostě hrozně různý. To může být tam rozdíl 10 let, anebo je to poznat. Tak, můžeš ukázat poslední story v blízkých přátelích, jestli jsi tam něco dávala? Jo, zrovna včera. Vteřinku, ještě to tady mám. Já mám režim letadlo, takže tam no internet connection. Mm-hmm. Takhle, převážela jsem si od rodičů obrovskou kočku v autě. A byla tak velká, že jsem ani neviděla do zpětného zrcátka. Balla jsi někdy úmyslně za daného kluka? Ne. Dobře. Hele, blížíme se do finále, což je dobrá zpráva. Fakt, jo, škoda. Začne ti to bavit. Jo. Byla jsi někdy ve vztahu nevěrná? Ne. OK, ale to jsou prostě, hele, jako, to je to rychlý. Jednoznačný odpověď, jak přidej víc otázek, protože to už je tady, ano, ne. Tak, tohle je jako jedna z posledních otázek. Kolik celkově stály, a nevím, jestli jsi to někdy neříkala, úpravy na tvém těle? No to jsou zase ty peníze, že jo? A to jsou přesně věci, kvůli kterým jako to nikam nezdílím a kvůli kterým prostě jako nic
nepřidávám, protože prostě nechci nikoho ovlivňovat tím, že já jsem měla nějakou možnost si jako něco zařídit a něco to stálo a pak tím způsobem frustraci prostě i s dalším holkám, který si řeknou, no tak já chci třeba, já nevím, taky prsa, ale prostě ty prsa stojí nesmysl a já si je nemůžu dovolit, tak prostě nechci těm ještě nikoho dráždit to, kolik to stojí, tak si prostě můžou ty lidi najít i na internetu a já to prostě tady jako nemusím vykládat. No. Tak to hele, byla to ta druhá otázka. Prostě je to individuální věc a jediný dvě věci, co mám, jsou prsa a rty. A vlastně rty je taky věc, to je záležitost, na kterou chodí každý individuálně. Někdo potřebuje jednu aplikaci, někdo potřebuje tři aplikace, někdo jich 10. Já jsem s tím začala někdy v 17. Takže ze začátku jsem chodila víckrát, protože mám i rychlej metabolismus, hodně rychle mi to mizelo a tak. A teď už to budou 3 roky, co jsem na tom nebyla. Jo, že už mi to vydrží, že už mi to nějakým způsobem jako, já tak jako říkám, že mi to zarostlo. To vrilo pod kůži. Jo, ale prostě tady v tom jako se ani nedá sečíst, kolik to za to prostě mohlo být a já si všecko platím, já to prostě nezdílím a všecko si platím, všechno jako by chodím soukromně. A protože prostě mi není příjemný, abych ani o tom mluvila, je to nějakým způsobem můj zdravotní stav a moje rozhodnutí a to, co se sebou já dělám, je jenom moje věc a jenom protože bych někde mohla mít něco zadarmo, tak nemám důvod říkat, tady jsem si udělala tohle a jako stálo to tolik a běžte na to taky. Prostě ať se každý rozhodne pro to prostě sám, jestli má pocit, že to potřebuje a jestli má pocit, že je to indikovaný a když to chce, no tak ať si najde prostě stránky, kde má ceník, že jo, a kde prostě vidí, kolik to stojí, no. A v těch 17 jsi měla to, že třeba se ti to líbilo, že jsi řekla, tak prostě víš, jako, že v 17 ještě člověk hodně přemýšlí spíš na vizuální. Já jsem jakoby měla malej ten horní red a já jsem nějakým způsobem prostě na sobě viděla to. Ještě jsem úplně nechápala, dobře, v té době nikdo neměl napíchanou pusu, ještě akorát ta Kylie Jenner, jo. No a já jsem to právě viděla u ní, že ona měla malý rty a nechala si takhle jako udělat rty, no a tak jsem na to tehdy koukala a říkám, to by vlastně možná řešilo jako můj problém, protože já jsem se třeba nechtěla usmívat na fotka. Kvůli tomu, že když se jakoby usměješ, tak ti ten horní red trošku jako zaleze. A mě to vždycky jako neslušelo, takže jsem se na fotkách nesmála, byla jsem taková furt jako prostě taková ponura, taková prostě nějaká, taková, že furt jako poker face a to. A ani už mě to nebylo příjemné, všichni mi říkali, že jako proč se na fotkách mračím, proč se třeba neusměju a mě strašně vadilo se usmívat, protože se mi nelíbilo, jak vypadám, když se usmívám a tak a pak do toho byly ještě nějaký kauzy, kdy mi za to vyloženě jako začaly urážet a tak, to ani už nebudu prostě vytahovat. Takže vlastně jsem viděla Kylie a začala jsem si hledat o tom, jak ona k tomu přišla, jak to funguje, jak se to vlastně dělá a tak. No a tak jsem si to tak jako zařídila, šla jsem a tehdy jako mě to úplně změnilo celý obličej, prostě úplně najednou prostě, jak se ti opticky zvětší pusa, tak se ti opticky zmenší třeba jiný věci v obličeji, že jo, takže mi to úplně změnilo víra, jsem byla úplně nadšená, jsem říkala, ježiš, proč jsem na tohle nepřišla dřív, kdyby mi někdo býval tohle ukázal ve 14, jak už to mám pro mě za mě od 14, jako, no, takže tak, no. OK. No a jdeme na poslední otázku. To bude poslední porovnávání. Kdo je podle tebe vtipnější, tvůj současný anebo tvůj bývalý přítel? Současný nebo bývalý? No, oni měli každý jako nějakým způsobem svůj styl humoru. A já jsem Nikosův humor moc jako nikdy úplně nechápala a to on moc dobře věděl. Že mě ze začátku hrozně dlouho trvalo, než jsem pochopila, jako, jak on věci má, jak on věci myslí. On je taky hodně sarkastický, taky ironický, takovej prostě... Že jako často si myslím, že nechytne, že to byl vtip, že to zní vážně no, a pak no, ti dojde... No, ale já jsem si kolikrát říkala, že nejhorší je, že on to myslí vážně a dělá, že to je vtip. Jo, a strašně dlouho mi trvalo, než jsem si udělala nějakou jako takovou analýzu. Psychologickou analýzu o tom, jako, jak on vlastně ten humor má nastavený a celkově vždycky ty věci, co dělal, tak to bylo takový, že já jsem jako ho v tom jako se snažila podporovat, ale nikdy jsem to úplně tak do detailu nechápala. Některé věci mi přišly vtipný, ale některé byly prostě, že jsem si říkala, jo, tak lidem to přijde vtipný, tak super. Jo, tak prostě se v tom hodně lidí našlo. Ale můj současný Daniel, tak ten má jako podobný humor jako já a ten je mi jako bližší tím humorem, protože se v tom jako víc shodujeme. Jo, prostě každý člověk by asi řekl, že pro někoho je vtipnější ten, pro někoho ten. No, mně je asi bližší humor jakoby jeho, protože mám stejný. Takže
No tak hele, máme to hotový. Teď samozřejmě ještě nějakou otázku přidá, já už to tady cítím. Ty jsi dobře, tak Tabasco, hele, jako já ti to tak chytně to tam dáme. Můžeš i sem. Jo, to je prostě... To kape jako jenom. Já jsem se jenom chtěla čuchnout. Mám to nějaký paprikový pálivý, nebo? Čili papričky nějaký. Myslíš, že to je moc pálivý? Já myslím, že ten křen už bude takový jako štiplavý trošku. A musím to pít celý, nebo jenom si jako loknout? 3 loky stačí. Dobře. To je takový ten... Svatá trojice. Tak pěkně byl ten jogurt, můžu si ho vzít domů. Já mám ráda zrovna tenhle. Mám ráda pudink. Můžeš. Ten dárek narazlo, že no. Tak jo. A ten kopr bych si jaký vzala, poprosím. Ten se mi hodí do salátu. Ne, já si to dělám salát. Počkej, bacha, dělá to rachot. Tak. Ale asi není potřeba extra mixovat. Není tam moc tuhých ingrediencí. Bojím já se. Myslím, že to nebude tak hnusný. Myslíš, jo? Já ti nevím, to je kombinace lehátky. Pro jistotu. Tak to je takový pěkný koš, tak já si ho s dovolením tak pochovám. Můžu ti říct, že je to síla. Jo. Je to takový, jako, no, hele. A zase tak hnusně to nevypadá. Voní to jak... Suši. Nebo jako tak to je jak to, něco jo. Na suši. Jak když přijdeš prostě na running suši, tak takhle je to cítit na running suši. Ty už nikdy nejdu na running suši. Takže vyloženě odpustím. Nebo nevím, kam chodíš, ale takhle teda já necítím running suši. A tak si to čuchni rozmixovaný. No to si, on to je jak wasabi. To je tím křenem. No wasabi. To je hezký. Podle mě najdeš na všem takový to pozitivní, víš, že prostě tak suši. Já se trošku bojím. Možná je lepší nedejchat vždycky. Je tam na rukou. Chceš sebou? Poprosím zabalit sebou. Hele, není to hrozný. Jako není to úplně nejlepší kombinace, ale není to hrozný. Ach jo. Jeden. Všichni si pomlet. Dva. Je to dobrý. Trochu to pálí. To vypálí bacily všechny do budoucna. 3. Ty bláho. Hele, normálně to byl snad nejlepší přístup tady. Že pomlaskla, takže to fakt jako oceňuju. No ne, ale tak jako kdybys mě dala třeba, já nevím. Rozinky a vodu, tak... Rozinky s vodou, tak se pobliju. Je fakt zabijácký kombo. Tak Kerry, moc děkuju, že jsi dorazila, zvládla jsi to skvěle. Jo, já děkuju za pozvání, bylo to fajn.